Hele. No. Myslíš, že vypadám dobře? Já myslím, že jako jo, sebou i sprchuju. Ty seš... Taková brnda, víš? Já čekám. Lepšík! Promiň. Ty seš kanou lepšík! Já jsem tanečník, jo. O mně se říká, že my vlastně nejsme na ženský. Takže vůbec nic neznamená, když tě teďka zkontroluju. Já jsem taky tanečník a ona si to říká taky. Jo, kluci, vy jste tanečníci. A to už je to. Ja som to radšej ukončil, lebo si predstavujem, keby prišiel Igor, čo by robil. Kučí, už sa nehraje. Co? Takže už je to jako hotový? Ano. Seš si jistý? Už nepotřebuje, aby někdo umřel jinej? Já jen, abyste pak nelitovali, že jsme to střihli. Ne, už se skončilo.